Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Zbavit se té mentální bariéry, co to ten lump na té straně nákupní na mě zase chystá. Jo? A začít o tom přemýšlet, jako co ho k tomu dovedlo. Jo? Jak jsme říkali, jestli jsou to ty pravidla, nebo já jsem něco provedl, nebo mu neposkytuju tu službu úplně perfektně. Trošku se jako ohlídnout zpátky. To je asi první věc, kde jako vidím problémy. A druhou věc bych viděl v tom ptát se, nebát se ptát na důvod vyhlášení toho výběrového řízení, ale neptat se stylem, jaký je důvod toho vyhlášení, ale pátrat po té motivaci toho nákupčího. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Stáhněte si 3 checklisty, které vám pomohou prodat víc. Přihlašte se na online trénink Akcelerace B2B prodeje. Link najdete na mém webu a na mém blogu martinbednar.net. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Dobrý den, vážení přátelé, dobrý den, vážení diváci a posluchači. Mám dneska opět váženého hosta, kterého už jste poznali, je to Karel Otýs. Karel Otýs je velmi zkušený nákupčí a zároveň velmi zkušený lektor, který už byl 2x mým hostem, ale pořád s Karlem nacházíme nová témata. Takže Karle, já tě vítám. Díky za pozvání, Martine, ahoj. Karle, my jsme v minulém podcastu jsme mluvili o tom, jak zaujmout toho nákupčího a jak se dostat na tu první osobní schůzku nebo možná virtuální schůzku, ale minimálně jak si vyblokovat nějakou, dejme tomu, půl hodinu v jeho kalendáři. Ale teďka bych se s tebou rád dostal o krok dál. To znamená, když už sem jdeme tomu na té schůzce, a najednou, a to se stává teďka, bych řekl, čím dál tím častěji, ten nákupčí se na toho prodejce vytasí s tím OK, tak jako super, ale bude výběrové řízení. Což velmi často pro ty prodejce, se kterými já pracuji, je velmi nepříjemné překvapení, zvlášť tehdy, když mezi tím, nebo když naopak to není první schůzka, ale když to je schůzka třeba po 5 letech spolupráce, která byla velmi dobrá a najednou prostě přijde to výběrové řízení. Ten prodejce z toho bývá velmi často jako velmi, velmi zklamaný tím, že ten zákazník pak jako si myslí, že neoceňuje to, co pro ně dělají a tak dál. Ale já bych se na to rád podíval právě s tebou i z té druhé strany, jak celou tu situaci vidí ten nákupčí nebo ten zákazník. Asi je klíčový ten důvod, proč ten nákupčí nebo ten zákazník to výběrový řízení vyhlašuje. Těch důvodů může být několik. Asi bych doporučil obchodníkům, aby se to nebrali osobně v tomhle případě, že to musí být automaticky výraz nějaké, řekněme, nespokojenosti s tím, že se něco po 5 letech stalo a najednou je to špatně. Ale těch důvodů může být víc. Jeden z těch důvodů prostě může být to, že ten zákazník má nějaká pravidla nákupního procesu a ty pravidla nákupního procesu prostě ukládají například to, že v té jejich komoditě, třeba v hutním materiálu nebo úplně něčem jiným, prostě řekněme v nějakém pravidelném intervalu musí ten nákupčí provést výběrové řízení. A nemá to nic společného s tím, jestli ten stávající dodavatel funguje ke spokojenosti té firmy nebo k nespokojenosti. Prostě v těch pravidlech je to tak nastavený, že ten určitý trh může po té době 2-3 let nebo 1 roku doznat nějakých změn. Může se změnit v podstatě struktura dodavatelů a jejich výhodnost. A tudíž jako v té komoditní strategii usoudí, že je ta správná doba vyhlásit výběrové řízení. Nebo se třeba změnily potřeby toho zákazníka, toho nákupčího. Třeba hledají jiný rytmus dodávek, hledají jinou kvalitu nebo cokoliv. A tak prostě zvolí, pokud má výběr z více dodavatelů, protože se bavíme o situaci, kdy si nákupčí může vybírat, tak zvolí samozřejmě to řešení, které nákup bolí nejčastěji, že připraví zadání výběru a stávající dodavatel je jeden z oslovených účastníků. No.
ale už to je, ten dodavatel je stávající, tak samozřejmě mu skýtá jako jisté výhody z nepoměrně větší znalosti toho, jak to u toho zákazníka chodí, než u těch ostatních uchazečů, kteří vlastně neví, co ví ten stávající dodavatel. Je to prostě povinnost to tímto způsobem dělat, nebo prostě dojdou k tomu, že jako je možný, že třeba na trhu si myslíme jako zákazník, že jsou výhodnější dodavatelé, tak to prostě prověříme. Takže rozumím tomu, nebrat si to osobně, ale moje otázka je teďka, když já jsem v situaci toho prodejce a první, co mě napadá, jako Ježíši Maria, to bude teďka hrozný, to bude jenom o ceně, tak tvoje rada, jak mám jako pro, jak bych měl zareagovat a jak bych měl přinést na stůl už i ten, bych řekl, ten sociální kapitál, který já jsem si tam vybudoval v té firmě, jo? Protože to je tam fér nějak přinést, čili jak na to? Já začnu s dovolením trošku jinde, než jak se postavit k tomu výběru, a to už jste si asi zvyk u mě, že to tak je, ale musím, jo, protože ty jsi řekl jednu úžasnou věc, jako, kterou mě nikdy nenapadlo takhle nazvat. Jsi řekl ten sociální kapitál, to je vlastně ten vztah, který jsem si, tu důvěru, tu kompetenci, kterou jsem si vlastně vybudoval jako dodavatel u toho zákazníka. No, pokud o tom, jak s tím pracovat, začnu přemýšlet až v době, kdy mi přistane na stole zadání výběrového řízení, tak už je poněkud pozdě. Jo? Tam je totiž ještě jedna linka, proč to výběrové řízení může být vyhlášeno, že je klidně možný, že ten dodavatel takzvaně usnul na vavřínech, spokojil se s tím, že, jak jsi řekl, třeba před 5 lety, a teď jako mluvím prostě o konkrétních případech, protože na to prostě narážím jako téměř v každé firmě. Prostě dodavatel před 5 lety vyhrál výběrový řízení, zavnul si ruce, řekl si paráda, budu dodávat, a časem prostě spadnul do nějaké rutiny a zapomněl na to, že za tím nákupčím chodí i jiní dodavatelé, kteří mu vlastně nabízí podobné služby, produkty jako on, a nebo podobná řešení. A zapomíná na něco, čemu já říkám budování bariér proti konkurenci. To znamená, že i pokud máš ty dodávky takzvaně jisté, těch 5 let, nebo myslíš si, že je máš jisté, tak samozřejmě ten dodavatel by měl jako pracovat a přinášet tomu nákupčímu nebo té firmě novinky, inovace, nový způsoby prodeje. A protože když to neudělá on, já tomu říkám budování bariér proti konkurenci, protože když se o něj takhle budeš starat, tak třeba jakoby k tomu výběru ani nedojde, třeba dojde jenom k nějakému benchmarku. No a to, že se o toho nákupčího třeba takhle nestaráš, může být důvod ten, že se tam jednoho dne objeví jiný dodavatel, který řekne, hele, a nevím, třeba teď si vám konkrétní případ, nějaké katalogové produkty, hele, a vy jako pořád posíláte objednávky, vy ještě nemáte katalogový nákup, nebo vy nemáte automatické objednávky, a on si řekne, ty bláho, já s ním dělám 5 let s tím dodavatelem, jak to, že mě něco takového nenabít, jo, a šup, a udělám výběrový řízení, že jo, a dám to do něj jako to takzvaný, jak se tomu říká, must have, to znamená, musí to tak být. Takže tím jsem jako malinko odbočil, omlouvám se, ale musel jsem to říct, protože ten sociální kapitál jako je pozdě nad tím jako přemýšlet v době, kdy to dostaneš na stůl, a protože na to narážím poměrně často, že na to prodejci zapomínají, tak jsem to zmínil. A teď k té tvé otázce, to znamená, jak to tam dostat. Zase, pokud máš s tím zákazníkem, s tím nákupčím jako dobrý dlouholetý vztah důvěry a kompetence, tak je poměrně dost velká pravděpodobnost, že se v tom zadání objeví nejenom ta cena, ale že se tam objeví i nějaké, řekněme, takové ty doprovodné služby, dostupnost na telefonu a prostě takové to, co se nedá vyjádřit úplně čísly, že se to tam prostě objeví. A objeví se to tam tak, jak to ty máš nastaveno s tím zákazníkem, což tě jakoby skýtá jistou výhodu. A taky samozřejmě záleží, kdo sedí na druhé straně, protože jako v každém oboru v nákupu, v obchodě jsou prostě lidi, řekněme, kreativnější, schopní, méně schopní, a jsou tam i lidi, kteří si prostě jen tak jakoby plní svoji povinnost na nezbytně nutnou míru.
ta forma toho výběrového řízení může být samozřejmě, že to někdo vyhlásí a vyhlásí to jenom na cenu. Někdo, protože to zadání je tak úplně zcela jasný, že tam prostě není jiný kritérium. A nebo tam můžou být i další kritéria. Jo? A někde na pozadí může být i to, že řekněme ty progresivní nákupy, které sází na dlouhodobé vztahy, a myslím si, že doba covidová v tomhle hodně nákupčích vyučila, že dlouhodobý vztahy jsou důležitý, tam může mít zakomponováno v tom výběrovém řízení něco, co vlastně ten obchodník jakoby nevidí. Já tomu říkám, to jsou náklady na přechod k jinému dodavateli. Když k jinému dodavateli, tak to v drtivé většině případů znamená pro tu firmu nějaké náklady s tím spojené. Já bych se tě teďka rád zeptal, protože se mi líbil ten výraz bariéry pro vstup konkurence, to známe z těch marketingových knížek, že jo? A mně se vybaví dvě věci, když tady tohle říkáš. Za prvé takové ty bariéry, které známe z toho českého trhu, ať už telekomunikačních operátorů nebo bank, to znamená nějaký ty poplatky za zrušení účtu a poplatek, jako prostě, že ti nějakým způsobem, nějakýma pokutama brání přechodu ke konkurenci, což si myslím, že v rámci toho B2B už jako není tak jednoduchý a asi to, jako, no není to tak jednoduchý a je otázka, jestli to jako dává smysl a tak, ale druhá věc, která mě napadá, tak je, co známe z těch amerických filmů, jakože nějaká korporace skoupí všechny související patenty, aby nikdo jiný nemohl vlastně dělat tady tuhle danou věc, ani podobné věci a tak dál, což je věc možná jako americká, ale na český poměry asi prostě to není moc aplikovatelný. Čili jaký třeba další možnosti těch jako potenciálních bariér, nebo to, jak si jako férově budovat ty bariéry a chránit si toho svého dobrýho zákazníka, jaký si můžu dělat? Můžu tě ujistit o tom, že kteroukoliv z těch bariér, kterou si před chvíli vyslovil, jsem rozhodně nemyslel. Teda. Ani mě teda napadly a pokud by to chtěl někdo zkusit, tak je to jeho volba, ale já osobně bych to nedělal. Jako, jo? Já možná jsem to měl nazvat jinak. Jako to bariéry zní ošklivě, možná formál, ale já to řeknu jinak. Já to prostě řeknu. V průběhu toho smluvního vztahu budu věnovat tomu zákazníkovi takovou péči, aby ho ani náhodou nenapadlo, že by mohl jít někam jinam. Kdyby ho to náhodou napadlo a musel udělat to výběrové řízení kvůli pravidlům, které firmy mají a mají, a já sám to ty nákupčí učím v komoditních strategiích, aby prostě si určili nějakou dobu a ten trh pravidelně prověřovali, protože vím ze zkušenosti, že se sklouzává k rutině, jo, takže jako budou se s tím prodejci potkávat na konkurenčním trhu. Ale pokud už k tomu dojde, tak prostřednictvím té mimořádné péče, kterou tomu zákazníkovi dává, nastaví velmi vysoké standardy té služby, kterou tomu zákazníkovi poskytuje. A on, když ta služba pro něj bude opravdu užitečná, tak se nepochybně stanou ty parametry, které mu ten dodavatel poskytuje, tu službu se stane KO podmínkami zadání pro výběrové řízení. To znamená, pokud výběrové řízení vyhlásí, a bude tam nastavená ta úroveň té spolupráce, kterou ten dodavatel poskytuje jako KO podmínka, to znamená, že kdokoliv bude chtít předložit nabídku, tak to bude muset splnit, tak už tím samozřejmě jakoby automaticky má ten dodavatel už při vyhlášení toho výběrového řízení, kdyby jsme ho třeba vzali, já nevím, jako závod na 4 kilometry, tak má 2 kilometry náskok hned na startu. Jo? A přesně tímhle jsem měl na mysli ty bariéry proti konkurenci. Rozhodně tím nemám na mysli žádné jako takové pokuty za odchod a skupování konkurence a podobně, ale jenom jako poskytování péče užitku tak, aby jiný konkurenční dodavatel potom v té přímé konfrontaci s tou úrovní, kterou já poskytuji tomu dodavateli, v podstatě neměl šanci uspět. A
To je za mě jako velmi podceňovaná věc ze strany obchodníků, byť všichni tvrdí, že to dělají, tak to nedělá skoro nikdo. A většinou si na to vzpomenou až v momentě, kdy jim v e-mailu přistane to výběrové řízení a řeknou si, ty bláho, co ten nákupčí, co ten na té druhé straně provádí. To by mě právě zajímalo, Karle. Že na jedné straně říkáš, že v momentě, kdy mě jako prodejci přistane v tom e-mailu ta pozvánka do výběrového řízení od mého dlouholetého zákazníka, tak jako už na tom těžko něco měním, protože to výběrové řízení je nadefinované. Na druhé straně, což by znamenalo OK, tak jako já musím jako nějakým způsobem s tím zákazníkem pracovat už jako dopředu, abych byl vlastně schopen mu pomoci nadefinovat tu jeho potřebu, aby to nadefinoval laicky, protože velmi často ten zákazník, který používá nějaké zařízení nebo nějakou jako službu, tak není úplně odborníkem na definování té dané služby, že jo? Čili jakým způsobem mu pomoct jako sestavit ty kritéria. Ale jak to udělat? Když já na jedné straně jako nechci vůbec, aby nějaký výběrový řízení bylo. Ale když už má být, tak chci, abych o tom věděl dopředu. Čili jakým způsobem pracovat s tím nákupčím, aby tohle se mnou sdílel, jakým způsobem vlastně si tam otevřít ten vztah a ten komunikační kanál. Co k tomu doporučuješ? Jasně, to je ta, teď si pojmenoval něco, co je vlastně většinou obchodníkům skryto. Jako, jo. Já vždycky říkám, když mám to výběrové řízení přistane na stole a už jsou tam jasně daná kritéria, tak jsme na té časové ose, která začíná v bodě nula, kdy začne ten zákazník nebo ten nákupčí uvažovat o výběrovém řízení a bod 100 je, když mám vybráno, tak jsme někde v bodě 80 nebo 90. Že jo? A už v podstatě jenom jak hasíme nějaký požár. Jako jo? Takže jak to udělat? No, je to pořád o tom samým. Když se o ten vztah budeš starat, on bude spokojený, budeš mu přinášet to, čemu já říkám dodavatelské know-how, to znamená, jak to nejlepší z oboru, ten nejlepší užitek pro něj. A což jako se někdy obchodníci bojí dělat, protože mají strach, že to okopíruje konkurence, že pak to ten nákupčí veme a dá to do výběrového řízení jako kritérium a konkurence to nabídne taky. Tak říkám, kde jako pokud to takhle děláte a máte na v podstatě opravdu jako ten unikátní užitek, a ten vztah máte s tím nákupčím, tak jako můžu téměř ze 100% jistotou říct, že o tom výběrovém řízení budete vědět dřív, než bude vyhlášeno. Ne, že byste měli protekci, jo? Ale velmi pravděpodobně budete mít nějakou šanci, nějakou příležitost zasáhnout do toho zadání nebo doporučit, co by tam mělo být. A v tu chvíli, pokud tuhle šanci ten obchodník dostane, tak v tu chvíli samozřejmě, jak já vždycky říkám, největší chyba, kterou může udělat, že začne usilovat o to, aby žádný výběr nebyl a začne vehementně prodávat. A přitom ta druhá strana už je rozhodnutá, že ten výběr udělá. Takže pokud to takhle je, tak samozřejmě ta cesta, kterou řada obchodníků volí, že se snaží to zlomit, je špatná za mě. Jo, já jim vždycky říkám všem, musíte to úsilí zaměřit na to, když už ten výběr je, tak aby v tom výběru byly kritéria, kterých vy jste silný. Jo? A není to žádná manipulace, někdo to jako chápe jako manipulace. Jako vy prostě s tím nákupčím děláte, on ví, co mu funguje, vy mu to doporučíte, ale jak to udělá, to je čistě jeho věc. Jo, znamená, jako nebavíme se o tom, že tam nákupčí napíše něco, co mu nějaký dodavatel nadiktuje. To ani náhodou. Ale každý nákupčí potřebuje to dodavatelský know-how, aby samozřejmě mohl poptat to, co je pro tu firmu dobře. Takže jako, když to pojmete tak, čemu se vlastně říká, všichni, kdo děláme biznis, to víme, že bychom měli nejdřív pomáhat a potom prodávat. Že jo? Tak když v tuhle chvíli budeme pomáhat s tím zadáním, s mentálním nastavením pomáhám svýmu zákazníkovi ze zadání výběru a nedělám to primárně proto, abych to zmanipuloval a vyhrál, tak si myslím, že to je ta správná cesta a je velká pravděpodobnost, že se... A pokud mám ten užitek opravdu unikátní,
tak nemusím mít strach. Pak ten výběr samozřejmě vyhraju, protože ho ostatní nemají. Že jo. Ale hold, pokud ho nemám a založil jsem ten vztah s nákupčím jenom na to, že zvu Pepu každý týden na večeři nebo na pivo, tak samozřejmě jako musím počítat s tím, že třeba neuspěju. Jo, tam mě vlastně napadá, že mám v podstatě tři možné strategie, jo, jako jak vlastně o tom vědět dopředu. Za prvé ho teda zvát na pivo a vědět, že jako kromě toho samozřejmě, že dělám jako ten biznis a v momentě, kdy něco potřebuje, tak jako mu pomáhám a tak a poskytu mu ten servis a tak dále. Ale to znamená, že s ním mám jako neformální vztah a tak nějak jako doufám, že když už přijde ta myšlenka na výběrový řízení, tak jako mi hold řekne. Nebo za druhé v rámci neformálního vztahu pokládám ty otázky, jako jak třeba se bude vyvíjet ten nákup, jakým způsobem to plánujou, a nebo dokonce třetí varianta, která mě napadá čas od času jako jednou za rok udělat nějakou review toho nebo revizi toho nebo zhodnocení toho vztahu. A zároveň jako se podívat jako jak na další rok, jako jak plánujeme tu spolupráci třeba na další rok, kde si myslím, že když jako už jsou nějaké myšlenky o výběrovém řízení, tak jako v rámci té formální nebo jako business jako diskuze, jako to zřejmě padne, jo, pokud ta otázka je skutečně, jakým způsobem plánujete teďka jako ten nákup dělat jako další rok nebo dva roky. Jo, tak z toho, co jsi vyjmenoval, ty možnosti ABC, tak jako Ačko teda bych doporučil nebrat, jako myslím, že to máme za sebou a na tom bych to rozhodně nestavěl a myslím si, že každý rozumný nákupčí se něčemu takovému brání. Ale B a C bylo v zásadě správně, hlavně to C. Ono to je totiž tak, že když máš ten vztah na základě důvěry a kompetence a jsi otevřený a přinášíš to dodavatelský know-how, tak se prostě ty informace většinou automaticky dozvíš. Jo? Stačí se ptát, já nevím, jo, a co zamýšlíte s tou komoditou dál, jako, jo, a jaký tam máte rytmus, máte nějaký rytmus pro přehodnocení. Už vidíš, nějakou dobu s tebou uzavřou smlouvu. Takový ty signály, který jako vnímavý obchodník pochytí, tak samozřejmě se dají vysledovat, jo. Ale když se vrátím úplně na začátek, tak opravdu je to tak, že pokud se ta firma rozhodne to výběrový řízení dělat, tak je to prostě v 99% nezvratitelný proces a to, co dělají některý obchodníci, že potom jako volají a tlačí na nějakou změnu, aby to nedělalo, bych řekl, jako, že jim jako spíš uškodí, že by si v první řadě měli pořádně přečíst zadání toho výběru, to znamená, až se jim teda, až zase potom, co si to vezmou osobně a opadnou emoce a zase neuvidí rozmazaně, ale uvidí ostře, tak si pořádně přečíst to zadání, protože moje zkušenost je taková, že málo kdo ho čte, no, a už vůbec nečte to, co je mezi řádky, to znamená, to je první věc, jo. Pak se zamyslet asi nad tím, jako co toho nákupčího mohlo vést k tomu výběru, protože pokud jsem s ním několik let v kontaktu, spolupracuju s ním, tak už nějak znám jeho úvahy a můžu se teda do souvislosti. No a pak prostě zvednu telefon, pokud se ta opravdu tak ke mně informace nedostala dřív, tak prostě zvednu telefon a zeptám se. No, zeptám se, hele, děláme spolu 5 let, nic jste nenaznačili, já jsem si říkal, že to je v pořádku, poskytuju vám nejlepší službu, jako můžou, tak prostě a nějak neútočit, nekritizovat, nespochybňovat, prostě já bych chtěl prostě vědět, jako co vás vedlo k vyhlášení toho výběru, jako a otevřeně se ptát, je to nespokojenost se mnou, nebo se objevil jiný dodavatel, levnější, rychlejší, kvalitnější, nebo jsou to nějaké vaše pravidla. A když se takhle budeš ptát a ta druhá strana jako uvidí, že ví, o čem mluvíš, jakoby, že ty možnosti znáš, tak jako je dost velká pravděpodobnost, že se dozvíš, proč to tak je a že si prostě ten člověk, aniž by tě vyzrazoval něco ze zákulisí a ovlivňoval to, takže se prostě dozvíš nějaké věci, které třeba v tom výběru nejsou napsané.
Takže vlastně, jestli tomu dobře rozumím, tak pro prodejce je velmi důležitý, aby pochopil, že tomu zaslání, pozvání do výběrového řízení předchází nějaká příprava a ta příprava může být velmi, velmi hluboká nebo velmi, velmi obsáhlá. Můžeš prosím tě říct, jak typicky vypadá taková dobrá příprava na výběrové řízení z hlediska nákupu? Ta příprava má, zkusím to stručně, má dvě linie. Má přípravu, o který dodavatel vůbec nemusí vědět, je mimo jeho zorné pole, a přípravu, které se může zúčastnit ten dodavatel. To znamená, teď nechám stranou to, co nazývám interním nákupním procesem, kde se odehrává nějaká diskuze o zadání mezi nákupem, konstrukcí, projektovými manažery, výrobou a dalšími. Myslím si, že každý rozumný nákupčí ví, že dodavatel má vždycky o té komoditě, službě, o tom trhu víc informací než on. Má jich v podstatě nejvíc. Když vemu konstruktéra, výrobáka, nákupčího dodavatele, tak dodavatel jich má nejvíc. To znamená, rozumní jako ty zadavatele to dělají tak, že to výběrové řízení dělají vícekolové, a než udělají takzvané ostré zadání, to znamená to, co prodejci nazývají tím, že vyplní excelovskou tabulku, na základě které se vyhodnotí, tak to je úplně to absolutní finále, ale předtím může být několik předchozích kol, které slouží k tomu, aby si ten nákup zjistil v podstatě možnosti trhu. To znamená, aby zjistil, jak jsou dodavatelé schopni jako naplnit tu potřebu té konkrétní firmy. Jo? A tomu se říká v podstatě nějaká žádost o informace. Myslím, že to řada prodejců moc dobře zná, nebo prostě RFQ, prostě jako nějaké zjišťování, co jednotliví dodavatelé umí, co jsou schopni takzvaně nabídnout. Jo? Znamená, je to jakási žádost o to, řekněte nám svoje dodavatelské know-how, jak byste řešili ten náš problém. Jo? Místo toho, místo konkrétního zadání nějakého výrobku dávám nějaké parametrické anebo funkční, co chci v podstatě dosáhnout. A v tu chvíli vlastně má ten dodavatel šanci poskytnout tomu nákupu to své dodavatelské know-how, protože to, co mu v tu chvíli poskytne, použije ten nákup pro to zadání. Jo? Pro to ostrý zadání a pro tvorbu těch kritérií. Takže já vždycky doporučuju těm prodejcům poskytnout to svoje dodavatelské know-how, protože vlastně pomáhají sami sobě tím, že mohou touhle formou do zadání dostat věci, které třeba mají jenom oni. Bohužel v praxi to jako funguje tak, že řada obchodníků říká, ale my to nechceme do té poptávky dávat, do té nabídky, to naše know-how, protože my si myslíme, že je tak unikátní, že to ten nákup potom veme a pošle to těm ostatním dodavatelům a oni taky řeknou, my to taky umíme. Že jo? A říkám, fajn, jako nemusíte to tam dávat, ale riskujete to, že některý z jiných uchazečů tam to svoje know-how dá a pak, až se vám objeví na stole ostrý zadání výběrového řízení, tak tam budou ty jeho kritéria, ne ty vaše. Jo? A pokud je ten užitek opravdu tak unikátní, ten váš, tak se asi nemusíte moc bát, že ho tam dá někdo jiný. Jo? Takže v tom procesu výběru je často vložen tenhle krok. Já bych řekl, že řada dodavatelů po něm i volá, akorát, že tam není vložen tím způsobem, že vás ten nákup pozve na osobní schůzku, ale pokud si může vybrat z více dodavatelů, tak se snaží i tenhle krok nějakým způsobem formalizovat. Takže jako doporučuju, pokud tam tohle je a s tím se ty dodavatele setkají, opravdu tomu věnovat pozornost a dávat tomu váhu, protože je to upřesnění zadání pro toho nákupčího, co vlastně může potom trhu chtít. Jo? Doufám, že jsem to řekl srozumitelně. OK, Karle. A mě by teďka zajímalo, co dělá takový nákup s těmi nabídkami. Jakým způsobem se typicky vyhodnocují? Jestli někde pomocí excelovské tabulky, nebo jestli to je třeba sofistikovanější? Tak jeden můj kamarád z LinkedInu říká, že nákup je věda, takže určitě je to sofistikovanější než ta pověstná excelovská tabulka, na kterou se všichni prodejci odvolávají. Nicméně asi ty nabídky, které přijdou, si ten nákupčí musí nějak vyhodnotit.
V drtivé většině případů už ten výběr obsahuje nějaká kritéria, podle kterých bude ten nákup ty nabídky vyhodnocovat. Aspoň já to těm nákupčím říkám, že by to tak měli dát, protože pokud chtějí nejlepší nabídku z trhu, tak musí říct, podle čeho ji budou posuzovat. Jo? Pokud to tam není, tak ten prodejce by se na to měl ptát, co bude tím kritériem. Jo? Ale dejme tomu, že to tam je, protože ve většině výběrů to je. Takže pak si to ten nákupčí seřadí podle těch kritérií a vyjde mu nějaké pořadí těch dodavatelů. Jo? A teď jako jsou typy nákupčích, který jakoby v tuhle chvíli končí a řeknou jako dodavatel A dal o 3% lepší cenu nebo prostě splnil lépe kritéria a vyhrál. Jo? Ale řekl bych, že tohle ubývá, že mnohem víc teď funguje to, že nákupčí uvažují stylem, pokud jsem oslovil 3 dodavatele a jeden z nich je předložil nejlepší nabídku, tak to pouze znamená to, že předložil nabídku nejlepší ze 3 uchazečů, ale vůbec to neznamená, že je to nejlepší nabídka, kterou je schopen dát. To znamená, dost často na výběrové řízení navazuje ještě vyjednávání. To znamená, vítěz nebo první a druhý, řekněme, nebo první 3 jsou přizváni k nějakým dalším debatám, kde probíhá nějaké další vyjednávání o upřesnění těch nabídek. A tam má samozřejmě potom možnost ten prodejce se ještě víc jako projevit. Jo? Takže jako nemusí to končit, proto doporučuju obchodníkům, jak jsme se bavili o tom, jako ptát se těch zadavatelů, tak mimo jiné se i ptát na tom, jakým způsobem bude provedeno vyhodnocení. Jestli jenom na základě předložených nabídek, nebo jestli budou probíhat ještě nějaká další kola osobního vyjednávání, nebo navážou e-aukcí, nebo jiným způsobem. Jo. Dobře, díky, Karle. Kdybychom se měli možná ohlídnout, anebo naopak, kdyby se směl podívat trošku do budoucna a měl by si prodejcům poradit, já nevím, 2, maximálně 3 klíčové myšlenky, které si myslíš, že ještě nejsou tak známý, ale že by byly těm prodejcům prospěšný pro to, aby když dostanou tu výzvu nebo pozvánku do výběrového řízení, tak aby jim to pomohlo maximalizovat ten úspěch. Co by si prodejcům poradil v této situaci? Zbavit se té mentální bariéry, co to ten lump na té straně nákupní na mě zase chystá. Jo? A začít o tom přemýšlet, jako co ho k tomu dovedlo. Jo? Jak jsme říkali, jestli jsou to ty pravidla, nebo já jsem něco provedl, nebo mu neposkytuju tu službu úplně perfektně. Trošku se jako ohlídnout zpátky. To je asi první věc, kde jako vidím problémy. A druhou věc bych viděl v tom ptát se, nebát se ptát na důvod vyhlášení toho výběrového řízení, ale neptat se stylem, jaký je důvod toho vyhlášení, ale tak, jak jsme si to řekli jako před chvilkou, to znamená jakoby pátrat po té motivaci toho nákupčího. A třetí linie, občas vidím to, že obchodníci, když se v tom zadání toho výběru neobjeví nějaká jejich něco, co oni považují za svou konkurenční výhodu, tak mají tendenci jakoby zpochybňovat kvalitu toho zadání. Jo? Teď jsem to četl v nějakým příspěvku i na LinkedIn. Oni to ty nákupčí vlastně ty zadání píšou blbě. Jo? A my jim to musíme říct a opravit. Tak tohle bych rozhodně nedoporučoval takhle k tomu přistupovat. Ale věřte tomu, že ten nákupčí v drtivé většině případů ví, co dělá, jako proč to zadává. A je naprosto přirozený, že něco, co vy jako obchodníci považujete za svoji konkurenční výhodu, pro toho zákazníka nemusí znamenat žádný užitek. Prostě takhle to chodí a my se prostě na to musíme podívat očima té druhé strany. Super, Karle. Moc krát díky za tvůj čas, za tvoje zkušenosti. Díky, že jsi přišel. Já, Martine, děkuji za pozvání. Jsem rád, že jsi zvolil téma výběrový řízení a poptávky, protože si myslím, že v současném prostoru mediálním nebo v tom prostoru podcastů a videu je to prostě, pořád slyším o vyjednávání, o schůzkách,
o tom, ale tohle bych řekl, že je jako pro obchodníky jako hodně důležitá věc, která zůstává trošku stranou zájmu. OK, díky, Karle. Vážení diváci, vážení posluchači, moc krát díky za pozornost. Naschledanou. Jmenuji se Martin Bednář a naučím vás prodávat víc. Máte tipy na témata anebo hosty podcastu o B2B prodeji? Dejte mi vědět na martin@martinbednar.net.